Tradičně jednou ročně dochází v hradecké městské dopravě ke změnám jízdního řádu. Změny jsou načasovány souběžně s novým jízdním řádem. Ani letos tomu není jinak a vedení dopravního podniku města Hradec Králové se snaží do změn zapracovat poznatky i připomínky občanů. Momentálně jsme termín sloučili s dokončením akce výstavba křižovatky Koruna, takže jsme přetrasovali na původní trasu linku 2.6 trolejbusovou, že už tam máme novou síť. To byla poměrně velká absence na této kočárové třídě. A dále významnější změny jsou toho typu, že na Novém Hradci jsme na žádost komise snížili počet spojů o víkendu na lince číslo 1 a zase jsme je věnovali lince číslo 2, aby měli možnost více cestovat do centra města. Pak jsme řešili zase na požadavek komisí plácky a plotiště, kdy protahujeme takzvaně desítku přes plotiště, teda vracíme zpátky na terminál, kdy jakoby posilujeme nebo zesilujeme dopravu směrem do toho centra na terminál po souhlasu komisí. A pak jsou tam drobné změny, které víceméně asi nestojí příliš za velké komentování, které reagují na některé podněty občanů anebo i naše postřehy. Výhledově se plánují další změny, například v lokalitě Podstrání, kterými se budou ještě zabývat radní města. My plánujeme odbočku z brněnské třídy přes Palachovu a doleva nahoru na konečnou Podstrání zatrolování, to znamená, že bychom tím vytvořili další možnost nové linky, která by posílila Moravské předměstí z konečné Podstrání po brněnské třídě do města. Musím na druhou stranu říci, že velkou kapacitu vlastně končíme na Novém Hradci, to znamená i část této kapacity bychom mohli využít pro velké sídliště Moravské předměstí. Ale je potřeba počítat s horizontem tak zhruba 2 let. Snahy dopravního podniku se budou v následujících měsících ubírat i k projektům, pokud budou úspěšné, díky kterým by se měly například nakoupit elektrobusy.